as surely as the sun rises in the morning, the Brazilian Grand Prix packs out the grandstands and creates incredible drama. Title deciders, heartbreak, triumph, and home glory. All these and more can be found in abundance here at the Autódromo José Carlos Pache. It's an unusual anti-clockwise race here at Interlagos, where the Sao Paulo locals are packed into the grandstands at each of the 15 corners around this classic 2.7-mile circuit. Two very fast sections bookend the famous and highly technical Sector 2, where getting a good run out of Junção into one of the two DRS zones will be the key to any overtaking prospects today. With me today, of course, is Anthony Davidson. Now, I want to ask you about Nico Hülkenberg. There's a new gearbox in the back of that car, which means a grid penalty, and hopefully some excitement as they make their way through the field. Fingers crossed that's one failure they won't have to worry about today, at least. There's not much of a silver lining to starting down the field with a penalty, but I think they'll be able to make some of that back up over the course of the race. So before the off, let's remind ourselves of yesterday's qualifying session with a look at the starting grid. Sebastian Vettel will start on pole. Fantastic qualifying from the multiple world champion. And it's Lewis Hamilton alongside. Looking down the rest of the grid, we have Bottas, Ricciardo, Sergio Perez, and Ocon, Hülkenberg, Magnussen, Williams, and Max Verstappen, Raikkonen, Alonso, Lance Stroll, and Leclerc. They'll be starting further back after an earlier grid penalty. Grosjean, Gasly, Marcus Ericsson, and Stoffel Vandoorne, Hartley, and Carlos Sainz starts from the back of the grid. And now it's time to head down to the track. Postupuji z 9. pozice můj rival Charles Leclerc z místa 14. Tam jste mohli vidět hromadu penalizací a aby toho nebylo málo. Tak Lewis Hamilton a Valtteri Bottas na tisícinu shodný čas. Palivo opět přidáme jako obvykle. Máme teďka navrženou jinou strategii. Začali bychom teďka na softech a dojížděli bychom na super softech. Jinak, jsem si asi tady všiml, že ve všem nejsou přidány super hardy oranžově zabarvené pneumatiky. Uvidíme, jak to bude v reálu. Ale nemyslím si, že by někdo využíval ty super hardy. Každopádně světla zasla a 20. závod letošní sezóny byl osvětován Max Verstappen. Tady to by byla opět tlačenice v plných zatáčkách. Zkusím útok na Maxa Verstappena. Tak ne, naopak Raikkonen vnějškem samosobí mezi Lancem Strollem a Fernandem Alonsem. Doufám, že se na 11. místo. Sebastian Vettel na čele. Zajel teďka nejtěžší to, já tady bojuji s Fernandem Alonsem. Desítka mi teďka ujíždí.
technická pasáž. Ale takový měsíce mě už ujela po dvou kolech. Jinak letos je to už zbývé všechno. Tady Fernando Alonso! Kontakt! Pojďme se na to rychle podívat. Tady jsme se s Fernandem srazili a já že do těchto hodin, na které doplačil mi týmový kolega Lance Stroll. No počkej, já použiju flashback, no myslíte si, že ne? To vrátit dneškem, tak ne? Opět srážka lehká s Fernandem Alonzem. Poslední místě Stoffel van Dorn. A problém! Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Velká srážka s Fernandem Alonzem. Vítry, Luis Hamilton, třetí, Valtteri Bottas, čtvrtý, Daniel Ricciardo. Alonso je zase přede mnou. Zkusí opět na brzdy. Dojelná skupinka jezdců bojící o 13. místo. Je tam Romain Grosjean, taky Lance Stroll. Aby jsme se zaklínili s Alonzem. A Raikkonen je před Maxem Verstappenem. Před sebou má Kevina Magnusena. Mezi Kevinem Magnusenem a Nikem Hülkenbergem jsou oba si Force India, Esteban Ocon a Sergio Perez. Každopádně Alonso opět útočí. A Grosjean už je před Alonzem.
Já jsem už to tak snadný mít nebudu. Je to škola 1.11.666, pokud jsem četl správně. A Plzeň bude útočit, ale to už trošku ztrácí, zase úplně má nencestrová. Já to můžu klik, a to se zvolu na posledním místě! Další srážka! Tak asi tady vnitře, komu na cíde dám větší stopu. Ale to už je nalepený na Sebastiana Vettela. Já se tady souboj o první místo, však zastávkami v boxe. Ale ještě ne, Jeffrey, ještě ne. A Robin Grosjean opět. A i tento kato zkusí tady na brzdy. Tak to se době bylo a padá za Robina Grosjeana. Nehlo mi ještě DRS-ko. Za mnou už je pět Gasly. Fernando Alonso hodně v podpadu. Vidíme si, že asi bojuje s Carlosem Sainzem, s Vít Krajanem. Už on ještě neujel. Ale přijde fáze, kdy mu ty super měkké pneumatiky odejdou. Připomíní pit window pro zastávku v boxe. Už mě dojel i Pierre Gasly. Ten se taky odpoutal. Jeden z obl svádí souboj s Lancem Strollem. Zadní post druhý soubor, čili sandwich. Za obdů, ve kterém je Lance Stroll. Kterého bude být i příští rok, na příští sezónu. Ale Grosjean by ujel. A první skupinka v stůl boxech. Teďka budu muset stlačit. Vlastně se postupí na deváté místo jen proto, že oni byli v boxech.
is 4.8 seconds. Takovali Kohlkeberg na časnějších softech, kde předem je. To se se podívat za kolize a další kolize. Jaký takový limit je, sakra? Musím zapojit i bohatosti spaliva? A průsel! A problém taky s převodovkou. Rajkled bude útočit, takže já už stejně jedu v tohle kole do boxu. A boxej se sám. Hlavní tady zrobili to s řádem. Charles Leclerc. Vypadá to, že Leclerc bude přede mnou. A taky Pierre Gasly. Co bude mezi Pierrem Gaslym a Charlesem Leclercem? On to teď před sebou vidí. A vy to sebou vidíte taky. Tohle mají takové zde s Pierrem Gaslym. Co v boxech? Plně by už tohle měli být všichni, kteří byli v boxech. Naši zážka směrem Gasly. Seconds.
Jako, že bych ještě asi něco dal do motoru. A Perez má nějaké problémy. No a ztratil jsem zase. Vypadá to na poklidnou druhou polovinu závodu. A Magnussen už je asi před Pereze. Domnívám se, že má Perez technické problémy. Si měšel zajedy, rychlejší kolo. To se nezmíní. Žlutá, problém! Vypadá to na Fernando Alonso. To byla asi technika, řekl, pojďme se na to podívat. Pierre Gasly, Sainz, Ericsson, Leclerc. Tady ho máme! Tak teď už jste. Úplně bez varování. Ne, děvče, já už do boxu nepojedu. Hanzo odstavil svůj vůz u středových esíček. Hanzo
Tak to je z 9. pozice a položím si oči pozice. Ještě jsem ani dotáhl pět Gasly. A tam jsem se přijel o další pozici. Užu toho Carlos Sainz, který se dostal před Pierre Gasly a Pérez zůžil mimo body. Sainz bude ještě útočit. Pokusil se a nevyšlo to. A to přímo na už ty cílový rovince. A to 12. místo. Sebastian Vettel je mistr světa. Na této se úplně zapomněl. Všechno by to dobylo v reálu. Aby získal ten pátý titul. No no, Vettel zvítězil v toto závodě a je mistr světa. Doplně tak Lewis Hamilton a Daniel Ricciardo. A tady jestli byl na Lando Perez na 11. místě. Tady měl technický problém a vypadl mimo body. Ale ještě oslava tady u garáže týmu Ferrari a mistra světa Sebastiana Vettela. Objímání členů týmu. A podle mě je Ferrari také šampion v plánu konstruktérů. Ani nám neukázali čupně vítězů. A Anthony Davis volí Carlos Sainz pro ten dnes 20. místo na místo 13. That's it for today's Grand Prix, and from Antonai, it's goodbye, and see you again next time. Čtvrtý Valtteri Bottas Kimi, Raikkonen na pátém místě, šestý Max Verstappen, sedmý Nicole Kimmick, osmý Esteban Ocon, devátý Kevin Magnussen, desátý Dominik Grosjean, jedenáctého a dvanáctého, jestli s tím se viděli, třináctý Carlos Sainz, čtrnáctý Pierre Gasly, patnáctý Marcus Ericsson, šestnáctý Lance Stroll, 17. Benjamin Hartley, 18. Stoffel van Dorn a Charles Leclerc až 19. A jediný, který nedojel, je Fernando Alonso. Feta už někdo z prvního místa nesesadí. Vypadá to, že Bottas má už prakticky z té druhé místo. Matematicky o titul vicemistra světa bojuje taky Kimi Räikkönen. Ten ale musí vyhrát. Bottas nesmí být lépe než osmý, pokud aby se stal Kimi Räikkönen vicemistrem světa, Lewis Hamilton, ten už musí se utočit maximálně na třetí místo. Pokud Lewis vyhraje, je to rozdíl 17 bodů mezi Räikkönenem a Hamiltonem. A
úplně by nebyl lepší než... Myslíš, že asi sedmý? Aby se... Když jsem mohl být na třetím místě, Daniel Ricciardo se ještě může dostat před Lewise Hamiltona, pokud bych vyhrál a já to seru, protože já to nebudu. Každopádně, mě je takhle, že Magnussen je před Perezem a dál už je to bez změny. V týmech jasně Ferrari na prvním místě, Mercedes na místě bude ve druhém místě třetí, takže první trojka už je jasná. Ještě se bude bojovat o čtvrté místo mezi Renaultem, Haasem a Force Indy. William se ještě může prakticky dotáhnout na McLaren. Poslední tak platí i o Zaubru. A matematicky, že o Toro Rosso, to ale pěnka si s Brandonem Hartlem double a McLaren by nesměl dojet na bodech, pokud to umíš před McLarenem. Showmanství, to chce William. No, do Renaultu nepůjdu. Jasně. No ale tak vyhrál jsem rivalitu nad Lancem Strollem a rivalitu u Charlesa Leclerca prohraju. Už je to jasný. No méně bodů, protože jsem se pohoršil oproti startu. Vyhraná rivalita 1490. No, udělám to jasně, kleslo mi to. Great work. That's exactly the kind of result I'm looking for. Pozvánky na... We've received invitations to new historic events. You'll be able to... Historické eventy. ...before the end of this weekend. Už máme Španělsko s McLaren v roku 1976, se kterým jezdili James Hunt a Jochen Mas. První jmenování bojová o titul s Rakušanem Nicky Mladou ve Ferrari. 312. A naš díky Laudově hrání na Nürburgringu se Hans stal mistrem světa. Vlastně to bude ještě obrovské štěstí. Oklavé přední šestý člověk s Red Bullem RB6 z roku 2010, se kterým jezdí Sebastian Vettel a Mark Webber. A pak je tu Singapur z roku 1979, Jodie Scheckera a Gilles Villeneuve. Každopádně. Na příští závod si nové úplně... nové komponenty. Stáče nás to místo. No, víme. What do you think of this one? Dostrávě by to bylo to ví, že jestli se náhodou nezmění celé oddělení šasí. To zatím nevíme, každopádně to se nezmění je motor. Your attitude during interactions with the media has a bearing on how you're considered by each team. Some value showmanship, others sportsmanship.
Matching your behavior to the team's expectations will give us a stronger position during contract Asi proto, že asi pojedeme ve Španělsku dříve než Belgii nebo Singapuru, tak... Já to už jsem udělal dávno. Do Španělska se vrátíme výrazně dříve než do Singapuru a Belgie. A je to časovka. Je jako od originálu zmiz a sponzor Marlboro. A to sám nevím proč. Maxi Kolár. Přijdu tady a těha. Další McLaren. Tak tady se tohle předem nepokusím, spíš až tady. Trochu jsme se čukli, ale... Ani před Kaufmanem už definitivně. Všechno sály. Stál jsem stále ho na 5 sekund.
the Mossari. Così ben game. To bude těsné. To bude těsné. Nepovedlo se. Ale chybilo tak málo. Asi vteřina. Jedna vteřina mi chyběla. Podobnou poslední závod sezóny. Velká cena Abu Dhabi a už rozhodnul o mistrovství světa jak v pár věcí, tak i v pár konstruktérů. Ale boj o další příčky zruší pořád. A další komponenty. Ztrácíme vývojem. Při celou sezónu jsme se nikam neposunuli. I've been in touch with some contacts at Toro Rosso, and they think your attitude and results might be a good fit for their team. We can talk to them at our next contract review if you're interested. Adaptovat komponentu. Takže já za 190. Já se 260 a já mám 190 to naženu v prvním tréninku. Ty vole, já jsem devil, já se tu měl nařečit po rozhovorech. Protože mi už nic nevrátí. Takže to je všechno, já děkuji, že jste se se mnou dívali, budu se do vás těšit u dalšího videa a zatím nasledanou.